Ne, tak ona jenom zapiští nebo něco, že jo. Prostě ono otevře pusu a já nevím, jak to je. Musí divný. Ale zase nevím, kam, co je lepší. No, co je podle vás horší, či to být hluchej? A nebo být slepej? Podle mě je asi horší být slepej, ne? Jako obojí je na hovno, ale zas... Když jsi hluchej, tak aspoň vidíš, že jo? A vím si, že jsi obojí, vtf. Vím si, že jsi aj slepej, aj hluchej. To už jsi šel zabít kam asi. No jasně no, když jsi slepej, jak spa... Jako já nevím, ale zas lepší je to... Já nevím, co je kámo lepší. Je, jako obojí jakoby vyjde v uvozovkách stejně, ale zas podle mě bych radši to viděl. Než prostě víš co, jenom slyšel třeba nějaký hrozný zvuky. A nic neviděl, to podle mě je hnusnější jakože. Asi to. No právě. No právě, to je na hovno, no. Lepší být asi hluchej, no. Anebo píčo potkat páčkaře, vole, v solech. To byl legit páčkař, to byl prostě Adamkos. Totální nula, skurvená, ale vylejzruje tě. Nice. No počkej, do píči kroky, vole, to něco znamená. Mayday, vole. Oh, ne. Uí. Čau, Ričku. Potřebuji rychle. Čestu nějakou. Kurva, proč jsem padal houly, když nemám zvuky. Kde jsou tady, kde je nějaká česta? Tady. Prosím, medkit. Let's go. Dej mi permu za 50 korun, hele, zadarmo, tady se nic nedává. Easy, kámo. To mě to leží baví jenom poslouchat tu klávesnici. Tam jsou dvě česty ještě. Kam, kde je ten týpek? Modrá XP coina, pojď. Kam se teď pořád musím dívat kolem krosu prostě. A jakmile tam uvidím kroky, tak utíkat. Evok ani nemluví, ale chápeš, tak jak to mám pojmenovat, kámo? Zkoušíme se vyhrát bez zvuku. Nebo... Tak změňte title na Zkoušíme hrát bez zvuku. To, kde je napsaný Evok Simulator, tak přepište na Zkoušíme hrát bez zvuku. Díky. Nemluv a odepisuj. Vždycky, když dá někdo saba. Prostě tam, kde je napsaný Evox Simulator, napište kapsokem, zkoušíme hrát bez zvuku. Znakovou řeč. Kam to musí jít, hard as fuck. Challenge. Dělejte kurva, se tady 3 modině, tak někdo to přepište. Kam, ale já nevím, to je... Jako ono to je... Není nevýhoda. Protože ty jako to slyšíš na stejnou dálku, nebo jakoby vidíš to kolem toho, že jo? Nějaký CZ mod. Je tady Horis a Engi, dělejte. Čau, kuto! Co chceš změnit? Title Evox Simulator změň na Zkoušíme vyhrát bez zvuku. Zkoušíme, no, nebo zkoušíme hrát takhle, díky. A já vím, Eričku, že jo? Ty jsi Maďar, co? Mě takhle baví hrát. Mě takhle bavilo hrát, ale asi jenom kreativno, protože tam nepotřebuji nic slyšet. Public už to je horší. Mě baví poslouchat ta klávesnice jenom. Kámo, vím si, já reálně vím si, že třeba hraješ FNCS a hraješ prostě Finals nebo něco, co je strašně staklý. A... Počkejte, někde je česta. Tady ve staně, hihi. A všude kolem toho crosshairu tvého máš prostě jenom kroky a střílení. To musí být hrozný. Čau, Tracy. Vem si, že prostě v late game, že jsi v late gameu a
celém, kolem celého crosshairu máš prostě, do píči, máš prostě jenom kroky. Čau, zaraj. Co to je, to chci? Ne, to jsem nechtěl. Čau, Fredko. To se potřebuji natěžit, vole. Kde tady byla ta česta? Tady byla někde česta. Kde je? No dobrý, už bych měl někam jít, vole. Tady nejsou půl hodiny v tom. Kde bude někdo? Nevím, do prostřed někam. Tamhle. Myslíte, že doskáču až k němu? Ty pičo, to je docela dobrý, kámo. Tohle je něco jako shockwave. Takovej, mně přijde. Kámo, jestli ho zabiju. Oh, ne! Kámo! Ok, to by byl můj nejlepší kill v životě, kdyby ho zabil. To mě sere. To byl můj legit nejlepší kill v životě. Můžu mu prosím trefit ten ksicht? Oh, ty pičo. Jsi docela dobrý, hele. Nehraješ za face nebo něco? Ty pičo, a stejně mě mám ten týpek to neumí hrát a stejně mě mám zabije. Ok, nice. Jak si boost jede, jedu si. Ten týpek mě nemohl trefit, ale dá mě prostě pumpou do ksichtu zase něco. Takže mě málem zabil. A mám vzít crash pady. Tak se vezmu si to SMGčka, jak šel. Fufu Adidas. Pšt, neříkej to. Co se dělá? Nebo nechápu, jak někdo může mít zaplý zvuky a může mít zaplý aj tady to, co mám já teďka zaplý, že ti to tam ukazuje. To je přece na hovno, ne? No to je hrozný. Přece to mám já. Já nevím, kamo, když slyšíš ty zvuky, tak proč by, mě by to mátlo prostě. Já slyším zvuky a ještě vidím kolem kolečka, prostě nevím. Ježiš, mám klikovat, jo. Pohře. Nemáš zvuky, ryb. Mám zvuky. Vodov, tady je ta česta, ty. Na tom baráku je cápek. To se dostavilo. Já jsem to viděl. OK. Říkaj mě do EU. Je to moje druhá přezdívka. Já teď vlastně nevím, jestli jsem ho ani hitnul, protože jsem to neslyšel. No, asi jsem ho nehitnul. Kámo! Počkej, to mě dal tímhle? To mě jako... No to fakt, já jsem content creator, co máš? To mě jako chceš říct, že já jsem mu dal 4x po sobě za 20 a on mě dal úplně s tou stejnou brokovnicí takový perdy, jo? OK, chápu. Chtěl by to healy, vole. Kamu, co mi dal? Halo? Jak mě mohl dát takový bomby prostě? Na ně totální bídu, ale léčit, kámo. Já jsem 3x po sobě hitl za 20 a za 37 do hlavy. A borec si přijde ty kokon a hitne mě jednou za 150. A poprvé jsem mu dal 117, no. Počkej, to je vrtulník, jo. Na! Ne! Face dada, lobby.
ortopedu asi. Oh, bože, jsem nejlepší sniper, co jsi to měl? Drum gun? Co to měl? Raketomet, nice. Beru. Ještě si tady vezmu hezky dodávečku. Nice, do prdele, co jsem potřeboval. Čau, tady ty seš mrtvý, kecám. Co měl hitnout? Kam to náhodou? Na jakou dálku slyším plavání? To je actually good. Kurva. To bych neslyšel ani na normálně, vole, takovou dálku snad. On dostal snipe. Já jsem teď taky dostal snipe, že? Kam, nevím, jak on je blízko. Ok, jsou hovno, dej mi tohle. Co on za lutý. Teď někdo bude mít nervy. To je blízko? Kam, já se v tom nevyznám. Já nevím, jestli je vedle mě, nebo nás obojím vyjít. Myslím, že bojím. Než tak tenhle cápek měl docela dobrý loot. Ty vole, jo, měl? Auk? Chci. Come on, let's go. 5 kilo, 5 lidí zbývá. On mě zničil ty pedy? Jako mám AKčko, který jim dává 44. Mám tohle, mám minigun s 1000 nábojema. Vím, jak potřebuješ snou matro. Hele, už ti tam jde ten cápek. Měl bys po něm střílet, nechci ti kecat. No, fajtěte. Ej, let's go, GG, let's go. Každopádně já vám děkuju moc, že jste dokoukali tohle video až sem, budu moc rád, že dáte like, odběr, hodíte si do shopu můj kód, jestli mě chcete podpořit, a jestli příště chcete být při takovýhle výhře, tak v popisku je můj Twitch, streamu tam každý den od 1 odpoledne, takže se určitě můžete stavit. Zatím, čus.